S Markem Ivanovičem je spolupráce, řekla bych, živá. Nové dílo Marka vyžaduje velkou přípravu. Mně se na té práci s ním líbí, že je v klidu, bez nějakých zbytečných stresů. Marko Ivanovič to nemá s námi jednoduché, protože z podstaty se zpěváci operní trošičku bojí soudobé hudby a soudobé opery. Je velmi milý Marko Ivanovič jako autor hudby a já len čekám, kdy mu dojde trpezlivost. Není to vůbec jednoduché i na intonaci, na rytmus? Snažíme se počítat takty, snažíme se počítat doby. Jsou je kvart. V tomhle případě neplatí to, že nejhorší je žijící autor, protože Marko Ivanovič je velice vstřícný. Se vždycky domluvíme, jakým způsobem, třeba když je problém nějaké intonaci, jak se k tomu dostat nebo jak docílit toho, aby to bylo správně. Protože ví, co tam chce slyšet, co je důležitý, co třeba až tak důležitý není, takže se můžeme vždycky domluvit. Vlastně žijeme v době, která si to téma vůbec nepamatuje. Včera jsem šel domů po zkoušce a pořád jsem si zpíval prostě věčná sláva velkému muži. A co si myslím, že by mohlo být jako v té opeře takové poselství, že potřebujeme dobře rozlišovat mezi dobrem a zlem. Tady ty motivy se tam hodně opakují právě, který mají asi na stoli tu atmosféru té totality prostě a to, těch vymitých mozků prostě toho běžného lidu, takže to si myslím, že by mohlo v těch lidech zůstat. A za mě ta doba, která byla, tak byla hodně špatná. Tak jsem rád, že se připomíná, aby se na určité věci, které se děly, nezapomnělo.